Ahoj u dalších komiksových bubliny, já jsem Lenny a v dnešním videu bude řeč o 9. a 10. svazku DC komiksového kompletu, do kterého nám přiletěl Superman. Je tady opět dvojdíl, tentokrát Superman pro zítřek, který ho napsal Brian Azzarello. Můžete ho znát třeba z Wonder Woman z Nové 52, z Jokera, z Lexe Luthora nebo třeba ze série 100 nábojů. A o kresbu se postaral Jim Lee, DCčkovská legenda. Vůbec jeden z takových jako nejslavnějších mainstreamových kreslířů ever. Vyšla tady od něj Liga spravedlnosti z Nové 52. V tomhletom kompletu dělal Ticho a určitě i hromadu dalších věcí, co tu vyšla. Superman pro zítřek patří k těm slavným příběhům s mužem z oceli v hlavní roli. Ostatně vydal ho už tady kdysi BB Art a pokud se nepletu, tak to byla první supermanovská knížka, která vyšla v češtině. Já jsem ji v tomhletom kompletu četl už vlastně po třetí a i přesto se vám tady musím přiznat, že je to komiks, který ne úplně chápu. Respektive nechápu úplně to, co se mi v něm Brian Azzarello snaží tak nějak sdělit. Vlastně tahle ta první knížka je ještě docela v pohodě. Nebo ono to hodně vychází z podstaty Supermana, že jo. Superman je něco na způsob Boha na planetě Zemi. Je to nejmocnější člověk, který kdyby chtěl, tak lusknutím prstu sesadí všechny prezidenty, diktátory. Kdyby chtěl, tak Superman v pohodě ovládne svět. Že jo, něco takového jsme viděli v Injustice, něco takového jsme viděli třeba v Rudé hvězdě. Jo, Superman má obrovskou moc. A on tu moc používá tak nějak jakoby reakčně, že vždycky čeká, až se objeví nějaký průser, jo, když třeba někde ztroskotá loď a trosečníci tam začnou, nebo pobíhající lidé po palubě tam začnou křičet a pomoc, Supermane, zachraň nás, tak v té chvíli on tam přiletí, všechny zachrání a všichni jsou strašně, strašně happy. S tím, že Superman si je vědom té obrovské odpovědnosti, kterou má, nechce se plést lidem do života, nezasahuje nijak do mezinárodní politiky, nyní loutkou americké vlády a tak nějak vlastně o tom, jaká by ta jeho role v té lidské společnosti měla být, tak o tom vypráví tady tenhle ten komiks. Příběh vypráví o tom, že Superman se vrací na Zemi z jedné kosmické mise a zjistí, že zatímco byl pryč, tak zmizelo z ničeho nic milion lidí. Nikdo neví, co se s nima stalo, nikdo neví, kde jsou, prostě najednou a lidi byli pryč. A aby to bylo ještě horší, tak mezi tím milionem je i Lois Laneová, že jo, Supermanová milovaná. A on to nese hodně špatně, on z toho má výčitky, tak trošku se jako emocionálně vnitřně hroutí, že ztratil tu dívku svého srdce, bere si to prostě hodně, hodně osobně, že jo, Superman není takovej ten Batman, co by to všechno dusil v sobě. A tak nějak jako trošku asi v emočním zkratu poruší tady tu svoji reakční povahu a odletí na Blízký východ, kde zuří nějaká válka a on definitivně odzbrojí jeden stát. Jo, už nechce, aby došlo k žádnému masakru, nechce, aby umřeli žádní další nevinní lidi, chce konat to dobro. Že jo, to dobro je v jeho pohledu takový černobílý, že jo, on si nedokáže posoudit důsledky tady té situace. Potká tam nějakýho generála, který mu jako řekne, no tak ve chvíli, kdy nám teďka vezmete všem zbraně, tak jako se na nás zvrhnou ostatní státy, že jo, válku nevyřešíte pouhým odzbrojením. Tenhle ten zásah nedopadl úplně dobře, nebudu už vám prozrazovat, co se tam teda jako stalo, ale rázem jako Supermana začíná hodně kritizovat veřejnost, dívají se na něj skrz prsty lidi z Justice League a on sám je na obrovských pochybách. A vyhledává pomoc u místního faráře. A to je úžasný moment téhleté knížky, nebo ne moment, ono jako se rozhovory Supermana s farářem táhnou celou touhletou knížkou, protože Azzarello je takový, že jo, píše ty komiksy tak jako trošku složitěji a nemůže vám napsat příběh, který jde od bodu A do bodu B, ale strašně se tady skáče s časem, vždycky jednou vypráví tohle, pak tady tohleto, takže je trošku těžší na to, abyste se v něm zorientovali a celou tu knížku vlastně prolínají tady ty Supermanovy rozhovory. A je to takový vlastně filozofický Superman, jo? Kdy Bůh pochybuje o tom, co by vlastně měl dělat,
jestli má právo na nějaký ty zásahy, jak ho ta společnost bere. Je to prostě Superman, který si najednou není vůbec jistý sám sebou a neví, jaká by ta jeho role měla být. Což navíc je tady úplně ta skvělá symbolika. Superman jako bůh sestupuje na zem, baví se s úplně s obyčejným člověkem, baví se navíc s farářem, že jo? Což je tady prostě taková ta paralela na tu katolickou víru. Což je bezvadný. Co mě mrzí, je trošku to, že Azzarello ten příběh zbytečně roztáhl na ty dvě knížky. A asi jako kdyby napsal jenom 6 nebo kolik sešitů o filozofujícím Supermanovi, který vlastně je zhroucený a který neví, což je mimochodem hrozně zajímavá jako poloha, v které toho Supermana vidíme. Většinou, jako i když to kreslí Jim Lee, tak místo nějakých jakoby velkolepých akčních scén tam vždycky vidíme tak jako jenom Supermana, který poletuje, vlaje mu plášť, ale je takový jako bezradnej. Tohle je fakt jako hrozně dobrý na jednu stranu. A na druhou stranu, že jo, je to Superman, je to Jim Lee, je to prostě největší mainstream, takže tam musíme dát superhrdinský bitvy. Takže najednou, když třeba Superman je na tom Blízkém východě, tak se tam objeví nějaký nový záporák Equus a je to zase takový ten typický záporák, který ho vytvoříte pro Supermana. Obrovská kybernetická horda svalů, jo, zase prostě velká potvora, s kterou se může Superman mlátit a s kterou si může několik stránek dávat do držky, jo, protože proti Supermanovi musíte vysílat i takovýhle ten typ protivníků. A rázem jako ve chvíli, kdy tam přichází tahle ta akce a ten komik se spíše propadá do takové té klasické superhrdinčtější roviny, tak už mě to tak nebavilo a přišlo mě to i trošku kazí výsledný dojem z toho komiksu. Celkově ale tady ta první knížka, o které jsem teďka povídal, je ještě jako relativně dobrá. Jako jsou tam scény, kde jsem fakt jako regulárně nechápal, proč tam jsou, co se mi s nimi jako Azzarello snaží sdělit. Ale je tam zase na druhou stranu spousta scén, které jsou fakt dobrý a já vůbec jako nemám s filozofujícím Supermanem problém. A jenže potom přijde tato druhá knížka. A ten děj, já ho tady nechci spoilovat, ale ten děj se prostě přesune do jiného světa. Superman se tady rázem začíná... No, tady filozofuje o jeho roli ve společnosti lidí. Tady rázem se vrací ke Kryptonu, ke svému otci, přemýšlí, jestli to, co udělal jeho otec, bylo správné a řekněme, nebo mně přišlo, že na ty otázky, které se rozehrávají tady v téhleté knížce, ta dvojka už odpověď nepřináší a jde si svou cestou. Navíc ten příběh je ještě víc zmatečný, je tady fakt strašně moc scén, který mi absolutně nedávali smysl, vůbec nechápu, proč v tom komiksu byly. Celá třeba linka z Wonder Woman a s nějakou amazonskou čarodějkou mi přišla hrozně zbytečná. Postava pana Ora a celkově taková jako padoušská organizace, která tady operuje ze stínu, mi přišla hrozně zbytečná. A vlastně tady jsem to fakt jako moc nechápal, co, proč, jak. Jsou tady pak zase nějaký ty super hrdinský bitvy, je tady nějaký jakoby novej svět, ale je to všechno takový jako hrozně divný a fakt mě to nebavilo. Já si myslím, že to jako zhruba hlavní myšlenku toho příběhu chápu, ale nezaujala mě, nebavila mě a ta cesta k ní v té druhé knížce byla vyloženě oprus. A nezachránil to tentokrát ani Jim Lee, ta jeho kresba je jako bezchybná, kouká se na ní hezky, byť mi přišlo, že v těch jiných knížkách válí víc, ale zrovna tady jako u těchto dvou Supermanů mě ta kresba přišla taková jako chladná a moc jsem se do ní, nebo moc mě nedokázala vtáhnout do děje. Že jo, tady máme takového toho poletujícího klidného Supermana, to je úplně poloha, které mi Jim Lee moc nesedí a když tam prostě dojde k těm rubačkám a k té veliké akci, tak zrovna tady mě nějak jako nezaujal a asi mi spíš u Supermana sednou jiní kreslíři. Takže to byl Superman pro zítřek, komik, který rozhodně nepatří mezi mým oblíbeným příběhům se Supermanem. Přijde mi, že podobných myšlenek se chytl třeba Rudá hvězda a Mark Millar, který je narval do polovičního rozsahu. Funguje to tam mnohem líp. Tam prostě autor jasně ví, co chce říct. A jim přijde, že to Azzarello úplně neví, že se snaží fakt jako o velký filozofický příběh a že se v tom sám trošku místy ztratil a sám pak jako úplně teda nevěděl. Ale dobře, je to možná můj pocit, možná to fakt nějaký jako smysl má. A dávám tomu jenom 2 hvězdičky z 5.
tohle je komiks, ke kterému se jako nechci vracet. Nebýt to znovu v DCKK, tak už ho znovu neotevřu. To z dnešního dílu Bublin všechno. Dejte vědět, jak se pro zítřek líbil vám a komiksu zdar.